Zdravím všechny mé jména Hendis, já vás vítám u dalšího day vlogu. Dneska nejdou věci podle plánu, reálně. Nebo na jednu stranu jdou, na druhou stranu dnešek není až zas tak moc produktivní. Reálně ze školy jsem přišel třeba ve 2, ve 3. Pak jsem šel sestříhat video na freshmeny, šel jsem pošefit pařmeny víceméně do 7 cca. Jsem tohle se celý zprovozňoval. Reálně ten kanál pařmenů, jo, je zprovozněný asi nějak od 7:30, nějak v 7:30 večer jsem nahrával první video. Bylo tam asi 200 odběratelů z těch lidí, co se k tomu nějak dostali. Teďka je 12:45, což znamená, že... Sorry, už začínám být unavený. Což znamená, že ten kanál funguje. 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, 10:30. 5 hodin ten kanál existuje, jo, a je tam 9000 odběratelů. Zposral, kámo. 9000 odběratelů za prvních 5 hodin. Kámo, to není normální, to je mega hustý. Jo, reálně na tom samotném videu, kde jsme oznámili, že zakládáme pařmeny, je 9200 lajků a na tom kanále je 9200 odběratelů. Jo, a to je psycho, protože o tom kanále jsme se zmínili až nějak na 6., 7. minutě videa, což je extrémně pozdě jako na watch time, co se jako těchto věcí týče. Takže to je psycho, chtěl bych všem z vás hrozně moc poděkovat, že ten kanál se takhle rozjel rovno na začátku, protože na ten kanál budu natáčet i já, jo. Sice tam, jak jsem říkal, na freshmenech, budeme tam natáčet všichni, jo. Aktuálně tam asi budu nejvíc natáčet já, protože Misadovi nejde nějak nastavit natáčení, i když jsme to zkoušeli spolu, tak prostě nejde to nějak nastavit. U Doktoma nevím, jak to bude, tyve možná u Vítka. Vítek má dobrý mikrofon, řekl bych, že i počítač, ten navíc bydlí kousek, takže jako reálně my od sebe bydlíme třeba 20 km, jo, ale prostě je to kousek oproti ostatním klukům, jo, víš co, Mori 150 km prdeli, Doktom v Praze, takže uvidíme. Já tam teda mám už jednu sérii předtočenou, víceméně ze září, když jsem ještě měl krátký vlasy jak svině. Je to kompletní dohrání hry Abzu. Zítra, víceméně dneska, když vy vidíte tohleto video, tak dneska tam vychází první díl. Těch dílů bude, myslím, že sedm, ale nechci kecat, jo. Buď 5, 6 nebo 7. S největší pravděpodobností 6. Ale máme natočený samozřejmě Mario Karty, dneska tam vyšel první díl, máme natočený 3. A potom máme natočený 4 díly z další hry, taky společný let's play. Nebudu říkat, z jaký, máte se na co těšit. A co se týče těch single let's playů od dalších kluků, tak nevím, jak to právě bude, protože víceméně jediný, co tady natáčí herní videa, jsem já, takže mám prostě na to equipment, mám s tím zkušenosti. Hoši s tím nemají ani zkušenosti, ani na to nemají equipment. Třeba Misadovi ani ten počítač nerozjede nahrávání her, což je docela blbý, takže pokud to prostě bude nějakým způsobem trvat, třeba než to kluci zprovozněj, tak prostě budeme co nejvíc točit videa spolu, jo, když víceméně v aktuální chvíli jsem já ten jediný, co je schopný natáčet ty let's play, tak prostě budeme natáčet GTAčko, já nevím, ty vole, napište nám nějaký hry, které se dají hrát v multiplayeru a jsou prdel, ty vole. No každopádně, tohle se tady teďka řešit nebudeme, jo. To, co jsem chtěl dneska řešit, byly 4K filmy a celkově prostě pravděpodobně moje nově začínající obsese. Ale jelikož je 12:45 ráno, já začínám být unavený jak svině. A ještě tady musím udělat pár věcí, tak to necháme pravděpodobně na další vlog. Protože ještě teďka musím vydat vlog ze včerejška, který se dneska strašně dlouho zpracovával na YouTube, nevím proč. Ještě tady jakoby edituju video k babičce na kanál, ale to už asi jako dneska fakt nestihnu se stříhat. Tady si dávám noťas do továrního nastavení, protože je úplně rozmradaný. No a to je aktuálně tak nějak všechno, jo, protože ještě tady konvertuju nějaký záběry právě do toho videa babičky, protože tam je druhá kamera použitá jako tady ten mobil, že jo, a prostě nějak to musí ten premiér zpracovat. Takže pravděpodobně se s váma pro dnešek rozloučím, vím, že to byl kratší vlog, ale hej, já jsem chtěl začít točit už odpoledne, abych vám ukázal všechno tu svoji kolekci, co jsem si tak nějak jakoby nakoupil a tohle a prostě share s váma ty pocity a tohle.
ale renderoval jsem vlog asi hodinu a dvě hodiny se uploadoval. Hrozný, kámo. Ale jelikož zítra nejdu do školy, protože se jde do divadla a kámo prcat nějaký divadlo, tím samozřejmě nechci nějak dehonestovat, jo, to řemeslo, to vůbec, divadlo je epesní záležitost, ale jsou tam lidi a já nemám rád lidi a nemám rád nemám rád socializování, takže radši zůstanu doma a udělám aspoň co nejvíc věcí, abych se mohl té škole, ty vole, aspoň trochu věnovat. Takže se s vámi pro dnešek loučím, mějte se krásně a zatím čahoj.